Ahoj vážení přátelé, vítejte u další recenze Deskofobie. Dnes se spolu podíváme na tři malé krabičky nesoucí společný název Dobrodružné výpravy. Což rozhodně jsou. První vás zavede mezi vikingy a vaším úkolem bude dosáhnout vzdálených břehů Vinlandu neboli Ameriky. A to téměř 500 let před Kristofem Kolumbem. Druhé dobrodružství se odehrává v Ázii a v roli novináře se pokusíte vystupovat s hlavnou spisovatelku Alexandru David Nélovou, která se vypravila do zakázané lhásy. No a v neposlední řadě se můžete podívat na divoký západ, konkrétně i do oklahomy. Každá krabička obsahuje užitečné historické poznámky, protože příběhy jsou inspirovány skutečnými událostmi a hodně doporučuji si je přečíst před samotným hraním. Hodně vám to pomůže při rozhodování ve hře je striktně řízena kartami, které budou před vámi postupně tvořit mapu a otevírat nové možnosti, kudy se vydat. Herní mechanismus je velmi prostý, prostě můžete vyhodnotit jakoukoliv kartu s ozubeným kolem, která vám dá obvykle kus příběhu a otevře další možnosti. Úplně stejně jako v jakémkoliv gamebooku. Každá ze tří her obsahuje navíc velmi jednoduchou zprávu zdrojů ve Vinlandu, Usilujete o přízeň severských bohů. V se, potřebujete peníze na cestování a v oklahomě zase pokrové karty. Není to ale spěto s hlubším mechanismem, spíše to určuje, jaké části hry se vám zpřístupní a kudy se bude ubírat vaše cesta. Ta může skončit až pěti různými způsoby, přičemž některé konce jsou více uspokojivé než ty jiné, pochopitelně. Znovu hratelnost. není velká, ale tak dva až tři běhy tomu dát můžete, abyste vše řádně proskoumali. Ale to už zasahuje do hodnocení. V první řadě je potřeba říci, že tyto hry nejsou tak úplně hry, ale je to jako kdyby vám někdo natrhal stránky z Gamebooku a prodal vám je v hezké krabičce. Nic víc, nic Nicméně, pokud budete očekávat v podstatě jakékoliv herní mechanizmy, tak tady se jich nedočkáte. I ona zpráva surovin je smrsknutá na to, pokud máš daný předmět, jdi vlevo, pokud ho nemáš, tak jdi vpravo. Tedy je prosta jakéhokoliv rozhodování hráče a to je možná trochu škoda, protože tím autoři opravdu zcela rezignují na to postavit kolem daného konceptu něco více. Na druhou stranu, pokud přijmete fakt, že hrajete v podstatě gamebook na kartách, tak hry jednoznačně mají co nabídnout. Z tohoto pohledu se mi jeví jako nejpovedenější lhása, která má více vrstevnatou strukturu, která vám dá vždy více možností, aby vás následně svedla opět do jednoho bodu a tak dále. Příběh se dostatečně rozvíjí, prostředí je variabilní a jednotlivé konce dostatečně odlišné za mě velmi povedené dobrodružství. A dokonce mě inspirovalo k tomu, abych si o historických souvislostech zjistil více, než je jen v přiložené minibrožurce. Na druhé místo bych umístil Oklahomu, kde se moc hezky před vámi otevírá dané město a je zábavné ho proskoumávat. Hra vám často nabídne více možností a je jen na vás, v jakém pořadí jednotlivé body proskoumáte. Oklahoma, ale bohužel, obsahuje chybu, no, možná dokonce chyby, které vás mohou zavést do slepé uličky, či vám nabídnou cestu, jo, po které se ve skutečnosti nedokážete vydat. Pro mě osobně to bylo velmi frustrující a hru jsem rozehrál snad asi pětkrát, než jsem pochopil, že chyba není ve mně. Nakonec jsem si našel cestu, jak to obejít, ale doteď vlastně netuším, jestli jsem to udělal správně a jak to tedy ve skutečnosti má být. A to není dobře. A nevím, jestli byla chyba už v originále, nebo to vzniklo překladem, ale byl bych rád, kdyby toto vydavatelství Alby nějak napravilo nebo upřesnilo. K tomu se váže i další věc, a to, že původní vydavatel uveřejnil docela užitečné fakvo, tedy nejčastěji kladené otázky, a zahrnul do toho i větší upřesnění zámečků a klíčů, které se vyskytují na některých kartách. Jejich význam je trochu zmatečný, zejména v momentu, kdy chcete hru restartovat do původního stavu. Ano, poslední karta ve hře to sice nějak vysvětluje, ale tak nějak na půl pusy a určitě by stálo za to dopřeložit i tento doprovodný materiál, který v tento okamžik je bohužel dostupný pouze v angličtině. Vinland hodnotím jako nejhorší dobrodružnou výpravu. Byť dlužno podotknout, ale alespoň obsahu je chyby. Ale... Celé dobrodružství je tak nějak zvláštně rozkročeno. Některá rozhodnutí vás mohou zabít, aniž byste měli nějaké vodítko, že se to stane. Což přiznám se, na gamebookách nemám obecně moc rád. Celkově mi přišlo, že i příběh není tak chytlavý a autoři se málo snaží přijít v kartách s ničím originálním. Karty sice mohou tvořit mapu, mohou to být vaše akce, vybavení a tak dále, ale chybí tam trošku něco víc. Hodně musím u celé série vyzdvihnout ilustrace. No, no, hry krásně vypadají a zejména jakmile začnete odkrývat mapu, tak vám to dokáže dát docela silné emoce. Když pak se stane nějaká klíčová událost a mapu to změní, tak máte opravdu pocit, že jste uprostřed živoucího světa. A to je super, to je přesně to, co od podobných her chcete. Krabička uvádí, že hru je možno hrát od jednoho do šesti hráčů a herní partie je tak na hočku plus. Jinou herní partie souhlasí o tom žádná. Počet hráčů... Ze studijních důvodů jsem to jednou zkusil ve čtyřech a tímto se musím svým spoluhráčům omluvit. Protože tohle opravdu není multiplayer hra. Je to čistě solovka a stejně tak, jako můžete, já nevím, přečítat knížku zástupu posluchačů, tak přece knížky zůstávají čistě osobním, intimním prožitkem a tady je to úplně stejně. Tyto hry chcete hrát maximálně sami, maximálně OK, a třeba s jednou osobou, se svým partnerem, společně se budete rozhodovat, beru, to asi určitě jde, ale chybu neuděláte, když nad těmito hrami budete přemýšlet jako nad čistě solo herním zážitkem. Určitě je na místě srovnat dobrodružné výpravy se sedmým kontinentem, případně s Tainted Grailem což jsou oba tituly velmi silně zaměřené na průzkum určitého světa tvořeného kartami. Tady je naprosto jasné, že dobrodružné výpravy jsou malé tituly a autoři se nijak nesnaží vybudovat okolo toho hru jako hru, což do značné míry nabízí právě ten tit Grail. Pokud vás průzkum světa fascinuje, tak ale sedmý kontinent je pořád někde úplně jinde. Už jen tím, že můžete karty pečlivě proskoumávat a hledat na nich skryté detaily. Nic takového v dobrodružných výpravách nenajdete. Sedmý kontinent je také mnohem více rozlehlý, což může být i nevýhoda. Když se pět hodin někam plahočíte a abyste tam bídně zinuli, když tady narazíte na nějaký nevlídný konec, tak to prosvištět po druhé a vydat se nějakou jinou cestou není zdaleka tak bolestné, jako právě šoupat si podrážky na stále stejných šutrech v sedmém kontinentu. Takže ona minimalističnost dobrodružných výprav může být pro mnohé i velkou výhodou. Byť sám považuji sedmý kontinent pořád za řádově lepší hru. No ale pojďme si to shrnout. Celkově mě hry bavily, bylo to moc fajn dobrodružství a pokud byste měli zkusit jen jednu z nich, tak vám rozhodně doporučím hásu. Nicméně zamrzí absence jakékoliv hry na tráme z Gamebooku, chyby v oklahomě a nepříliš zdařilé dějové linky v Vinlandu. Ale pořád to dá v průměru nějakých slušných 3,5 z 5. Každopádně to je ode mě vše, mějte se krásně a zase u nějaké recenze na viděnou. Ahoj!